bacha, si musíš mít rachot, co? Jo, no, teď je to docela síla. Nemůžu. Počkejte, jak nemůžete? Jdu na pivo. Ale pane, vždyť máte mít rozhovor. Já jdu na pivo. Tak já jdu pro to pití. Pozoruj lidi. Podívejte se na ně. Podívejte se na ty svobodný lidi. Podívejte se na ně. Pecinka. Neznáš Vejku? Vejku? No jasně. Pane, při vší úctě, bylo to mít. Co, ten blbec mi skákal do řeči. Takže přátelé, právě mě vyhodili z České televize. Jak tohle budeme vysvětlovat rádi?